Moderní, rychlé, přesné, energeticky úsporné a hlavně nehlučné. Takové jsou výtahy 21. století z ústecké firmy Helgos. Uživatelé výtahů, kteří byli doposavat zvyklí na staré a nevyhovující stroje, dostávají za pár týdnů rekonstrukce domu výtah, který odpovídá normám Evropské unie a navíc je velký a krásný. Nacházíme se v bytovém domě bytového družstva Družba v Ústí nad Labem v Jizerské ulici, kde jsme rekonstruovali výtah dle náročných požadavků objednatele, jak na design, tak na technickou kvalitu. Instalovali jsme zde výtah se vstupem 800 mm, s ručníma šachetníma dveřma a s velkým prosklením. Dle přání zákazníka zde bylo instalováno velmi atypická nerezová madla. Aby jsme docílili co největší hloubku kabiny, museli jsme velmi unikátním způsobem prodloužit výtahovou šachtu do hloubky schodiště. A to tak, že jsme starou konstrukci výtahové šachty uřízli. Původní šachta končila tady v těchto místech. Celá tato zadní stěna se posunula dozadu a nastavila se o nějakých 30 cm dozadu. Tímto pracovníci firmy Helgos docílili jednotného vzhledu šachty výtahu. Na obou stranách je elegantní mléčné bezpečnostní sklo Connex, a to z jednoho kusu. Výtahová šachta je tvořena z mléčného bezpečnostního skla, z nerezových doplňků, z nerezových lišt, kde bych ukázal na velmi propracované detaily této šachty. Tato šachta opravdu působí velmi luxusním dojmem. Na tomto opláštění výtahové šachty spolupracujeme s firmou Whiteline, která nám dodává tato bezpečnostní mléčná skla, a s kterou jsme společně vymysleli toto unikátní prodloužení výtahové šachty. Také kabina je po rekonstrukci výtahu úplně nová. Vzhled plně odpovídá náročným požadavkům zákazníka. Vše má antivandální provedení a je z nerezu. Kabina je po rekonstrukci hodně velká, do hloubky i do šířky. Dle přání zákazníka jsme vybavili kabinu nerezovým podhledem, ledkovým osvětlením, nerezovým madlem plochým a okrasnými zadními lištami. Je zde zrcadlo, na druhé straně jsou tlačítka, která jsou vybavena reliefním znakem a brailovým písmem. Samozřejmostí je označení nástupní stanice, zrychlení zavření dveří plus přivolání pohotovostní služby na výtah. Velký a přehledný LCD displej v kabině výtahu informuje samozřejmě o stanicích, ale také ukazuje třeba dny v týdnu nebo kdo má svátek. Programuje se počítačem. Jsme na jiném výtahu, který jsme rekonstruovali. Zde na přání zákazníka jsme nainstalovali automatické dveře, kabinové i šachetní. Zde vidíme opět prodlouženou šachtu výtahovou. Zakrytí výtahové šachty je provedeno Connexem. Je zde provedení bez lišt. Toto sklo má vlastnost takovou, že propouští světlo, ale současně zabraňuje pohledu do výtahové šachty. Výhodou tohoto provedení je to, že chodby tohoto domu zůstávají prosvětleny. A co výtah pohání? Moderní motor, který nedělá hluk ani vibrace. Strojovna je vybavena bezpřevodovým výtahovým strojem, který zaručuje jak rychlejší provoz výtahu 1 metr za sekundu, tak spotřeba elektrické energie díky tomuto bezpřevodovému stroju jde až o 70% níž. Nosná ocelová lana o průměru 8 mm švýcarské výroby jsou potažená polyuretanem. Zaručují bezhlučný provoz a velkou pevnost. Řídící systém výtahu je vybaven takzvaným monitoringem výtahu, který dává přes webové rozhraní vidět jak našim technikům na firmě, tak zástupcům objednatele, jestli je na tomto daném zařízení nějaká porucha. Tento systém také počítá jednotlivé jízdy do jednotlivých stanic a celkové počty jízd výtahu.